Den české státnosti je náš státní svátek, který připadá na 28. září. Toto datum je zároveň svátkem svatého Václava, přemyslovského knížete patrona Čech a Moravy a jednoho z tradičních symbolů českého státu. V mnoha ohledech se nezhodl s mladším bratrem Boleslavem, což se mu stalo osudným. Svátek připadá na den jeho zavraždění v roce 935 za účasti Václavova bratra Boleslava. S odkazem svatého Václava se už každý z vás jistě setkal, ať to bylo třeba při procházce po Václavském náměstí nebo v obchodě, když jste za nákup zaplatili obyčejnou 20 korunou. Kdo byl svatý Václav, jaký měl osud a proč si ho připomínáme zrovna 28. září? Svatému Václavovi jedné z nejdůležitějších postav české historie, která je přezdívána svatým patronem českého národa a jeho socha na Václavském náměstí v Praze se stala symbolem mnohých historických událostí, proto věnujeme dnešní knihovničku. Připravila ji pro vás a od mikrofonu vás zdraví Iva Horká. A nyní se pojďme podívat, jaké knihy k tomuto tématu jsme pro vás vybrali. První z nich se jmenuje Legenda o svatém Václavovi. Napsala ji Ivana Pecháčková a vydalo nakladatelství Meandr v roce 2008. Popisek k této knize praví. Svatováclavská tradice je téměř stejně tak stará jako Český stát, více než tisíc let. Svatý Václav, patron České země, je dnes v našem povědomí většinou už jen jako slavný jezdecký pomník na Václavském náměstí v Praze. O životě a smrti knížete Václava se však od nepaměti vyprávěly a psali legendy, z nichž většina se zakládala napravdě. Pověsme si proto o životě svatého Václava, o skutcích, které vykonal a také o zázračném paládiu české země, které kníže Václav nosíval při sobě. Ke vznešené tváři mladého urostlého vévody na bílém koni s plamínkovou přemyslovskou orlicí na štítě a praporcem v ruce český národ po staletí vzhlíží jako k symbolu svého trvání a víry v budoucnost. Kníže Václav, úkladně zavražděný vlastním bratrem, byl již záhy po své smrti uctíván jako mučedník. Dlouhá řada panovníků, kteří po něm usedli na přemyslovský trůn, ho ctila jako legendárního vévodu země České, který svým státnickým uměním a neochvějnou křesťanskou vírou zachoval českému národu, obklopenému mocnými sousedy, právo na existenci. Svatý Václav, věčný kníže, bude prý v Čechách panovat až do skonání světa. Jeho jménem se vyhrávaly bitvy a nepřátelé byli ze země hnáni za zpěvu svatováclavského chorálu. A když Čechové s jeho jménem Nartech slavně vítězili, stavěli svému světci děkovné kapličky i honosné chrámy po celé zemi. Jeho obraz zdobil vojenské prapory, korouhve, mince i pečeti. Jeho jménem se lidé zaštiťovali při všech pohromách, které kdy byly na Čechy seslány. Další knihou je Svatý Václav, panovník a světec v raném středověku. Autorem je Vratislav Vaníček. Vydalo je nakladatelství Paseka v roce 2014 jaký byl svatý Václav jako člověk a vladař a jaká byla jeho doba. Před ní český historik představuje Václava jako charizmatickou osobnost a silného panovníka s cíle vědomou západoevropskou orientací. Sleduje drama jeho životního zápasu v éře proměn Evropy pod duchovním a civilizačním vlivem křesťanství v kontextu vytváření soustavy států střední Evropy. Nově interpretuje události a osobnosti českého raného středověku. Křest Bořivoje a osud jeho manželky Ludmily, otázku viny Drahomíry a Boleslava I., dobové poslání přemyslovny Dobravy a slavníkovce Vojtěcha, intelektuála evropského formátu. Historický osud knížete Václava skončil jeho mučednickou smrtí, ale záhy začíná jeho nekončící druhý život světce a garanta státnosti a politické kultury vznikajícího českého národa. Tato nikoli nepřístupná vědecká práce by měla určitě zaujmout nejenom historiky, zájemce o české dějiny, ale také teology a vzdělané křesťany a nyní se pojďme podívat na knihu Svatý Václav s podtitulem Vraždou to nekončí. Vydalo nakladatelství Grada v roce 2015. Autory jsou Veronika Válková a třebícký rodák Petr Kopl, autor proslulých štěků Broka Špindíry, které se staly bezmála kultovním komiksem současných čtenářů. Kniha je buď v tištěné formě ale najdete ji také jako e-knihu, či e-book, anebo ve formátu PDF. Legendy o svatém Václavovi zná snad každé malé dítě a každý dospělý ví, že legendy si vždycky něco přibarvily. Ale stejně, kdo si představuje Václava jako proplešatělého čtyřicátníka, který dokáže při pitce a bojových hrách se svou družinou s přehledem držet krok a nebojí se vyzvat na souboj konkurenčního knížete, kterého naprosto s přehledem porazí. Navíc umí číst ve třech jazycích a třech různých písmech. Taky je ženatý a má syna. Prostě až na tu gramotnost skoro normální panovník. A jeho bratr Boleslav je opravdu bratrovrach. Legendy se shodují v tom, že to nebyl on, kdo Václavovi zasadil smrtelnou ránu. Naštěstí se u toho nachomítla Bára jako očitá světkyně, takže může po téměř letí do věci vnést jasno. Tak pokud si knihu, milí posluchači, přečtete, třeba budete mít jasno také. Další knihou, kterou Chceme představit dnes je kniha, která se jmenuje Svatý Václav a jeho pomník. Autorem, respektive autorkou je Alena Ješková. Vydalo nakladatelství Arcibiskupství Pražské v roce 2016. Publikace představuje českého národního patrona na pozadí legend i věrohodných historických faktů, sleduje proměny jeho kultu v tisícileté historii a popisuje více než tři desítky let trvající peripetie vzniku pomníku na Václavském náměstí se zaměřením na jeho tvůrce Josefa Václava Myslbeka. Samostatná kapitola představuje charisma pomníku ve 20. století, v němž působil jako mytické zhromaždiště, kde se lidé scházeli i přes zákaz totalitních režimů. Text doprovodil s doslovem kardinál Dominik Duka. Kniha je bohatě vybavena současnými i archivními fotografiemi. A nyní se pojďme podívat na knihu svatý Václav a návrat k českému národnímu povědomí. Vydala společnost pro svatováclavská studia v roce 2021. Píše se o knize. Svatý Václav provází české dějiny během celého jejich tisíciletého trvání. Objevuje se jako světec, nadpřirozený ochránce státu a opora českých vojsk v bitvách. Karel IV. jej výslovně označil za věčného vládce země a zasvětil mu nově vyzdobenou královskou korunu symbol české státnosti. Svatováclavská idea byla vždy sjednocující pro všechny Čechy, Moravany a Slezany, bez rozdílů, a právě ona by mohla pomoci ukončit období rozdělené společnosti, které u nás panovalo po celé minulé století a nezmizelo ani po roce 1989. Zborník se zaměřuje na roli svatováclavského odkazu ve vztahu k české státnosti i na rozbor jeho ohlasu. A nyní tu máme knihu svatý Báclav, příběh českého knížete od Oldřicha Seludského a knihu vydali Paulinky v roce 2022. Poslechněme si, co se píše v anotaci o této knize. Na Českém trůně sedělo mnoho knížat, králů i císařů. Jenom jednoho z nich, svatého Václava, však nazýváme ochráncem a patronem naší země. Obracíme se k němu o pomoc, když je nám úzko, když je za našimi hranicemi rušno, když naší zemi hrozí motory tanků a hukot bojových letadel. Věříme, že náš svatý kníže nám vždycky pomůže. Vždyť i jeho život byl plný nebezpečí a nástrah. Kniha má potěšit malé i větší čtenáře, kteří mají rádi životy svatých, chtějí si připomenout slavné skutky knížete Václava a místa spojená se svatováclavskou úctou. Dílo s radostí nejenom napsal, ale i namaloval již zmíněný Oldřich Selucký. No, a na závěr jsme si nechali úplnou novinku roku 2024, která vychází právě kolem svátku svatého Václava, to je 28. září. Příběh svatého Václava Aneb životem a krajinou Českého národního patrona. Autorem této knihy je Otomar Dvořák a Josef Pepson Snětivý. Vydalo nakladatelství Čas. Tato kniha nám nastěňuje příběh knížete Václava, dědice, svatého ochránce a věčného vládce České země. Nás ani po více než tisíciletí tedy nepřestává fascinovat. Je zakódován hluboko v naší krvi, i když ho možná v běžném životě nevnímáme. Podvědomě k němu tíhneme a ve chvílích k úzkosti, kdy nám připadá, že je naše národní existence ohrožena, se k němu s nadějí obracíme, jak už jsme ostatně slyšeli i v předchozích knihách. Tvůrčí tandem o Otomar Dvořák a Josef Pepson Snětivý se pokusil rekonstruovat Václavův život a vsadit jeho činy do širších mezinárodních souvislostí. Autoři k tomu říkají, cituji, Náš příběh berte jen jako jeden z možných. Je však podložen maximem dostupných údajů, Zbytek příběhu je dílem naší tvůrčí fantazie, nikoli však samoučelné a bezbřehé. Některé z hypotéz, zveřejněných dokonce renomovanými historiky, nám připadají absurdní. Například, že Václav byl zabit omylem při náhodné opilecké rvačce, nebo že vůbec neexistoval a jeho postava byla vytvořena jako křesťanská obdoba pohanského boha Svantovína. My jsme se naopak snažili být maximálně seriózní, chtěli jsme pochopit myšlení tehdejších lidí, cítit se do jejich pocitů. Konec citace. Otomar Dvořák sestavil svůj příběh jako dokumentární román, tedy beletrizované vyprávění, proložené faktickými údaji, citáty a autorskými úvahami. Vycházel přitom z vlastního scénáře k šestidílnému televiznímu seriálu, který bude odvysílán počátkem roku 2025. Druhou část knihy zpracoval Josef Pepson Snětivý. Ten přistoupil k Národnímu světci trochu jiným způsobem, který je ovšem pro něj typický. Vydal se do krajiny svatého Václava jako dychtivý poutník, jenž s pokorou kráčí pěšky přes trní a hloží od jedné stopy světce ke druhé, nic nedbaje námahy a únavy, posedlí touhou vše popsat, zdokumentovat a zachytit na fotografiích. K tomu připojuje spoustu dobových údajů a osobitých postřehů. Autoři doufají, že tato kniha bude pro jejich čtenáře inspirací k zamyšlení, ale také k novým pohledům na krásy naší země a na mlhavé počátky její barvité historie. A budou rádi, když se podobně jako oni, stanou poutníky v krajině svatého Václava. A to bylo z dnešní knihovničky na Rádio Proglas všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se zase u mikrofonu. Naschledanou někdy příště. Od mikrofonu Rádia pro glas se loučí Iva Horká a ze zvukové režie Tomáš Hlávka.